koktejl. Champagne Ray Josefa Lemba a Alex Mikšovic vás vítají u poslechu magazínu Koktejl. Co vám v jeho čtvrtém vydání na portálu Adbars namícháme? Dotkneme se dvou personálních zpráv, jež v březnu rozčeřily hladinu barové scény. V čekačce bude řeč o whisky festivalu a přidáme několik dat z barového kalendáře. Zprávě o tom, že Eric Lauren skončí v American Baru londýnského hotelu Savoy, se prostě nechtělo věřit. Spojili jsme se s ním a obdrželi 5. dubna ve 23 hodiny a 5 minut lakonický mail, který přečte Peter Durík, specialista v oboru informačních technologií a absolvent kurzu Koktejly jsou věčné. Je to pravda. Po 8 rokoch opouštím American Bar. Poslednou šichtu mám 2. mája. Pracujem na vlastním projektě a doufám, že se to podarí a otvorím si bar tu v Londýně. V příštích dnech se pokusíme získat podrobnosti a v některé z nejbližších relací tohoto magazínu pro obě strany barového pultu se k dynastii barmanů American Baru vrátíme. Po 9 letech se rozhodl ke změně další gentleman barového pultu, Milan Zaleš z Baxis Baru. Přijal nabídku společnosti Ultra Premium Brands a 1. května zaujme pozici brand ambasadora jedné z ikon Itálie Campari Bitter. Milan mi v rozhovoru někdy v roce 2010 prozradil svůj ambiciózní program pro budoucnost. Cituji, chci dodělat bakalářský program a zapsat se do barmanské historie. Dělat práci, jak to nejlépe jde, aby se o mě vědělo. Jak se mu to dařilo? Tak nejprve o studiu. Já jsem teda bakalářský program nedodělal, protože dojíždění do Brna do školy bylo tak strašně náročný, že to prostě nešlo utáhnout, je tady bydlení a patící školu a zkoušky tady jakoby na kšandy se učit a tak dále. Ale ve finále jsem ho dodělal jako na tom správném místě a to je Baxis. O Milanovi poznamenává Václav Vojíř. Já jsem si fakt myslel, že Milan je ten typ, který za barem umře. On řekl, že ne, že prostě má jinou jako vizi a životní cestu. To je neskutečně zodpovědný člověk, který ho byl vždycky jako ve všem spolek. Já jsem vždycky považoval Milana za, jestli ne úplně nejlepšího, tak jedno z opravdu z nejlepších 3 třeba barmanů v České republice. Tak co tedy přimělo Milana Zaleše, aby vyměnil modrobílé barvy za šarlatovou? Já bych samozřejmě, jak člověk tady dospíval a furt se učil a opakoval ty semestry, ty vysoké školy, já bych to samozřejmě chtěl nějakým způsobem zúročit a nějakým způsobem i možná začít předávat dál. Mám v hlavě nějaký projekty, co se týče UPB akademie, který se asi budou jakoby plánovat a rozjíždět a to nechci předbíhat, ale oslovila mě teď vlastně moje hotelová škola, kde jsem dělal barmanský kurz, abych tam ty žáky něco naučil, takže to bude pro mě takový pilot a na tom se dál bude stavět. Já jsem vlastně poslední 4 roky tady dělal šéfa směny. Ta pozice je do jistý míry taková, nechci říct nevděčná, ale ono to tak je, člověk musí furt jako popohánět ostatní a kontrolovat a do jistý míry je to potom takový stereotyp, kdy prostě člověk jako do toho zapluje. Po těch letech člověk jako tím nočním životem může být lehce jako asi i unavený. No. A druhá věc je ta, že jak jsem říkal, jsem na sobě jako nějakých 9 let v Baxis, 3 roky v Ponorce pracoval a dřel, makal s angličtinou jako takovým způsobem a soutěže, abych to jednou prostě mohl zúročit a Campari je značka, pod kterou jsem ochotný se podepsat. V tom vidím jakoby i budoucí nějakou cestu, až prostě přijde jako jednou rodina, abych na tu rodinu taky měl čas. Čekačka je tentokrát, tak říkají hodně nakrátko, již 20. a 21. dubna se v Malé Morávce uskuteční 7. ročník whisky festivalu. O jeho letošním zaměření hovoří jeho iniciátor Petr Křenek. Úplně poprvé bych řekl, budou tam ve větším počtu a množství a víc pozornosti bude věnováno americkým whisky. Takže tam bude poprvé třeba americký bourbon Heavenly McKenna, pak tam budou nějaké další značky, jako třeba Larseny, které nejsou v Česku příliš rozšířené. Budou tam režné whisky, bude tam i nějaká čistá kukuričná whisky. Festival v Malé Morávce je, na rozdíl od jiných akcí podobného druhu, pravidelně zaměřen na určitý aktuální fenomén světa whisky. Každoročně ten festival probíhá pod nějakým motem. Letos
to moto je marketing, inovace nebo několik teček a otazník. Mě k tomu vyprovokovalo takovéto bláznivé rozšíření nebo velké rozšíření tady těch marketingových triků, hledání příběhů a hlavně tím příběhem se snaží prostě ti producenti získat nové zákazníky. Ale abyste si nezoufali, Petr Křenek přeci jen vidí příslovečné světélko na konci tunelu. Ty nové impulzy, které přicházejí u producentů, u výrobců whisky, tak nemusí být vždycky ty marketingové triky. Může to být tak, že to jsou záležitosti, které přinesl život. Mohl bych to dokladovat naprosto pěkným příběhem, týkajícím se naší produkce moravské tady od firmy Rudolf Jelínek, a sice znovu nějakým objevením značky Goldcock. Zalistujme na závěr v barmanském kalendáři. 11. dubna 2002 ve 14 hodin začala platit ochranná známka Santonic, na základě čehož měl její majitel, někdejší Maxim Ček, po 10 let takzvané prioritní právo užívat toto označení a zakazovat či povolovat jeho užívání ostatním. Samozřejmě šlo o long drink z Metaxy a toniku. 13. dubna 1791 odeslal Messier Moët koš se stovkou lahví svého šampaňského přes Štrasburg do Norimberku, odkud pak byly odeslány na pražskou adresu církevního rady de Mekla. 15. dubna 1882 informovala britská The Wine Trade Review, že tucet láhví Pomery Brut, který stál v roce 1874 pouhý 71 šiling, se prodával u Christie's o 5 let později již za 270 šilinků. To snad byla předzvěst Bitcoinu. 18. dubna 1900 se v klášteře nad jezerou nedaleko Mnichova Hradiště narodil Rudolf Slavík, někdejší šéf barman pařížského hotelu Georges Seng, rtíř řádu čestné légie a honorární prezident asociace francouzských barmanů. 20. dubna 1608 získal Sir Thomas Philip licenci k destilování Aquavitae, Archibald and Aqua Composita v kraji Coleraine a Antrim za 13 irských šilinků a 4 pence. Na základě dokumentu se Bushmills Distillery prohlašuje za nejstarší licencovaný lihovar na světě. Mylně, jak dovodil Jim Murray, autor řady odborných knih o whisky. A to je konec čtvrté relace magazínu Cocktail. Naslyšenou příště a nějak to bezemné do té doby vydržte. Thank you.